Tiger se stal bezesporu nejslavnějším německým tankem druhé světové války a jedním z nejslavnějších tanků historie vůbec. Jeho jméno zaznělo snad v každém válečném filmu a stalo se symbolem německé tankové techniky. A to všechno přesto, že jich bylo ve srovnání s jinými stroji vyrobeno jen velmi malé množství. Pokud vývoj tohoto stroje spojíme s obecným vývojem standardizovaného německého těžkého tanku, pak se dá vystopovat až do roku 1937. Tehdy totiž zbrojní úřad Waffenamt poprvé oficiálně formuloval požadavky na nový těžký tank pro potřeby Wehrmachtu, který měl kvalitativně překonat starší a nepříliš zdařilé konstrukce Großtraktor a Neubaufahrzeug. Snahy o splnění požadavků zbrojního úřadu přivedly v následujících letech na svět prototypy těžkého tanku, označované jako DV1 a DV2. DV znamená Durchbruchwagen, tedy průlomové vozidlo. Oba prototypy byly výtvorem firmy Henschel. Po odzkoušení těchto strojů byl program DV ukončen. Požadavky Waffenamtu byly následně přepracovány a zahájen byl projekt nový, označovaný jako VK-3001. VK znamená Volkenkraftfahrzeug, neboli plně pásové vozidlo. Nové specifikace zbrojního úřadu požadovaly vozidlo hmotnostní kategorie okolo 30 tun, vyzbrojené krátkohlavňovým kanónem KVK-37L/24 ráže 75 mm, užívaným v té době již pro tanky Panzerkampfwagen. Do projektu VK-3001 se zapojili dva dlouhodobí rivalové německé tankové školy, firma Henschel a firma Nibelungwerke, zastoupená konstruktérem profesorem Porsche. Obě firmy předložily své prototypy v průběhu roku 1939 pod označením VK-3001H a VK-3001P. Nešlo však o kompletní tanky, nýbrž pouze o podvozkové skupiny s trupem, avšak bez věží. Oba výrobci počítali do budoucna s využitím standardních nebo upravených věží stávajícího tanku Panzerkrapwagen 6. Hmotnost věží byla během jízdních testů simulována pomocí závaží. Podvozek firmy Henschel byl tvořen na každé straně 7 pojezdovými koly. Kola byla dvojitá a navzájem do mezer mezi svými díly zapadala. Při bočním pohledu se tak kola částečně překrývala. Ve vnější řadě byla 3 kola, ve vnitřní 4. Vpředu se nacházelo loukoťové ozubené hnací kolo a vzadu potom rovněž loukoťové kolo napínací. Celou soustavu doplňovala trojice podpůrných kladek, symetricky rozmístěných nad pojezdovými koly. Na kladky dosedal pás zhora. Síla pancéřování podvozku a trupu se pohybovala od 35 do 50 mm. Pohonou jednotkou byl benzínový šestiválec Maybach HL116 o objemu 11 litrů, který dával maximální výkon 300 koní při 3000 otáčkách. Maximální rychlost, které bylo vozidlo schopno dosáhnout na silnici, činila 35 km za hodinu. Celkem vznikly 4 prototypy tohoto stroje a ty byly v následujících měsících podrobeny důkladným testům. Po ukončení programu byly dva z těchto podvozků využity pro konstrukci těžkého stíhače tanků, označovaného jako 12,8 cm kanóne 40 AUF VK-3001. Pro nový účel však musely být prodlouženy a dostaly 8. pár pojezdových kol. Zbylé dva prototypy zřejmě dosloužily jako školní stroje. Prototyp profesora Porscheho VK-3001P s pracovním názvem Leopard vznikl v jediném exempláři. Jeho podvozek tvořilo 6 zdvojených pojezdových kol, která byla ovšem na rozdíl od předcházející konstrukce uspořádaná v jedné řadě, tedy bez překrývání. Vpředu se potom nalézalo plné ozubené hnací kolo a vzadu loukoťové kolo napínací. Zhora dosedal pás na 2 podpůrné kladky. Síla pancéřování podvozkové vany a trupu se pohybovala od 30 do 50 mm.
Zvláštností prototypu bylo použití pro profesora Porscheho typického kombinovaného benzíno-elektrického pohonu. Při užití tohoto druhu pohonu nepoháněl spalovací motor přímo hnanou nápravu, ale pouze elektrický generátor. Ten potom dodával energii elektromotoru, jež teprve poháněl nápravu. Výhodou tohoto složitého řešení byla opoznání větší plynulost jízdy. Řízení těžkých pásových vozidel, obzvláště v náročném terénu, nebylo vůbec snadnou záležitostí a tento systém pohonu jej měl usnadnit. V praxi však byla tato výhoda převážena nešvary kombinovaného pohonu, zejména zvýšenou poruchovostí a velkými ztrátami energie. V případě VK3001P sestávala pohonná soustava ze dvou desetiválcových motorů Porsche 100, každého o výkonu 210 koní, dvou generátorů a dvou elektromotorů Siemens. Po zrušení projektu dosloužil jediný Porscheho prototyp, pravděpodobně jako školní vozidlo. Jak je již nyní zřejmé, nedal ani projekt VK3001 německé armádě kýžený standardní těžký tank a roku 1941 byl zrušen ve prospěch projektu nového. Ten byl schválen na schůzce o novém zbraňovém vývoji dne 26. května 1941 pod označením VK3601. Podle specifikací se měla hmotnost nového tanku pohybovat okolo 36 tun. Síla čelního pancíře měla činit plných 100 mm, boční pancíř měl potom mít tloušťku 60 mm. Stroj měl být schopen dosáhnout na silnici rychlosti až 40 km za hodinu. Vývojem podvozku a trupu nového tanku byla pověřena firma Henschel. Věž měla potom zkonstruovat firma Krupp. Objednána byla výroba celkem 7 testovacích vozidel, která měla být dodána nejpozději do dubna 1942. Každá tanková divize měla mít podle plánu ve svém stavu 20 nových tanků. Ty měly sloužit jako průlomová vozidla a otevírat v nepřátelské linii trhliny pro postup středních tanků Panzerkrapfwagen 3 a Panzerkrapfwagen 4. Proto měly být vyzbrojeny výkonným kanónem s velkým dostřelem. Pro tank byl plánován kanón se zužujícím se vývrtem, využívající hlavně jádrové protitankové munice s vysokou ústňovou rychlostí. Vývoj zbraně se však protahoval a navíc začalo tou dobou již německé hospodářství pociťovat kritický nedostatek wolframu, jež byl pro výrobu munice tohoto druhu nepostradatelnou surovinou. Proto se nakonec jako reálnější začalo jevit využití kanónu ráže 75 mm nebo 88 mm se standardním neměnným vývrtem hlavně. Počátkem roku 1942 dodala firma Henschel k testování svůj prototyp VK3601H. Šlo opět pouze o podvozek s trupem bez věže. Pásovou soustavu tvořilo na každé straně 8 pojezdových kol velkého průměru. Každé kolo bylo tvořeno dvěma díly. Díly lichých kol byly na ose umístěny blízko u sebe, zatímco díly kol sudých měly mezi sebou volný prostor. A právě do něj zapadala kola lichá. Při pohledu z boku se tak kola částečně překrývala a celá byla vidět jen řada tvořená vnějšími díly sudých kol. Pojezdová kola byla plná a opatřená gumovou bandáží po obvodu. Soustavu doplňovalo na zádi jednoduché kolo napínací a vpředu masivní ozubené kolo hnací. Podpůrné kladky nebyly zapotřebí, neboť pásy dosedaly zhora přímo na pojezdová kola. Pro kompletní tank osazený věží a výzbrojí se počítalo s hmotností mezi 36 a 40 tunami. Pohonou jednotkou měl být 12-válcový motor Maybach HL174 o objemu 19 litrů a maximálním výkonu 550 koní. Celkem bylo vyrobeno 6 kusů stroje VK3601H. Po zamítnutí sériové výroby a ukončení programu byly přestavěny na vyprošťovací vozidla.
Jeden z nich byl dokonce osazen jeřábem a sloužil potom zřejmě v polních opravárenských dílnách. Celý zmíněný projekt nakonec ukončili zkušenosti z východní fronty. Již v průběhu roku 1941 byl však souběžně s projektem VK-3601 odstartován ještě jeden projekt, VK-4501, směřující k vývoji ještě těžšího a silněji pancéřovaného tanku. Kruté boje se stále rostoucími masami sovětské techniky nakonec v průběhu roku 1942 rozhodli o ukončení prací na lehčím tanku a plném soustředění kapacit na vývoj stroje hmotnostní kategorie okolo 45 tun. V souvislosti s projektem VK-4501 již můžeme mluvit o přímé návaznosti na vznik tanku Tigr. Na rozdíl od VK-3601 měl v tomto projektu Henschel opět svého tradičního konkurenta, profesora Porscheho, se svým týmem. Oba výrobci pracovali podle zadání pouze na podvozcích a trupech, zatímco věž pro nový tank vyvíjela firma Krupp. Henschel i Porsche měli předložit své prototypy do 20. dubna 1942, tedy do Hitlerových narozenin. Konstruktéři firmy Henschel, kteří pracovali na projektech VK-3601 i VK-4501 najednou, se rozhodli využít pro oba stroje co největší množství společných konstrukčních prvků. Proto si byly prototypy VK-3601H a VK-4501H velmi podobné. Tým doktora Porscheho, který se soustředil pouze na projekt těžšího tanku, postupoval v práci na svém prototypu VK-4501P rychleji než firma Henschel, tedy alespoň z počátku. Firma Krupp, která vyvíjela věž pro budoucí tank, ji právě z důvodu náskoku ve vývoji šila na míru prototypu doktora Porscheho. Firma Henschel tedy musela konstrukci trupu svého stroje přizpůsobit designu věže. Proto byly trupy prototypů obou výrobců ve finále konstrukčně dosti podobné, alespoň v té části, kde spočívala věž. Prototypy obou firem byly nakonec hotovy včas, osazeny věžemi a předvedeny Hitlerovi v den jeho narozenin. Kromě vůdce přihlíželo jízdním testům i mnoho dalších předních osobností Třetí říše, jako Göring či Speer. O to větším fiaskem se stal neúspěch prototypu firmy Porsche při těchto testech. VK-4501P, někdy též nazývaný Porsche Tigr, měl podvozek tvořený na každé straně šesti velkými pojezdovými koly celoocelového provedení, která byla zavěšena v párech. Vpředu se nalézalo kolo hnací, vzadu potom kolo napínací. Zhora dosedal pás rovnou na pojezdová kola. Trup tanku byl tvořen svařenými rovnými pancéřovými deskami. Ta čelní byla silná 100 mm, boční a zadní potom 80 mm. Porsche, stejně jako již dříve, uplatnil i u tohoto svého stroje kombinovaný benzíno-elektrický pohon. Spalovací část pohonné soustavy tvořily dva desetiválcové motory Porsche 101/4, každý o výkonu 320 koní. Na motory byly připojeny dva elektrogenerátory, které dodávaly proud dvěma elektromotorům. Takto vybaven byl prototyp VK-4501P schopen dosáhnout na silnici maximální rychlosti 35 km za hodinu. Kromě výzbroje ve věži měl stroje ještě jeden trupový kulomet umístěný v polokulovitém střelišti v pravé části čelní desky. Posádku stroje tvořilo pět mužů ve složení řidič, radista kulometčník, střelec, nabíječ a velitel. První dva měli svá stanoviště uvnitř trupu, zbytek v otočné věži. Zásoba munice pro kanon činila 70 nábojů. Zásoba pohonných hmot byla 520 litrů, což umožňovalo tanku dojezd okolo 80 kilometrů. Pro Porscheho tým se jízdní zkoušky staly noční můrou již od samého začátku.
Sotva totiž jejich tank sjel z nákladní rampy, uvízl v měkkém terénu a musel být nakonec postupně vyproštěn strojem konkurence. I po zbytek testů si VK4501P vedl hůře než jeho sok. Jediné, v čem stroj firmy Henschel předčil, byla maximální rychlost, jež byl schopen dosáhnout v terénu. Na silnici však nestačil ani v této oblasti. Není tedy divu, že Porscheho vůz v testech propadl. Dva v té době již plně dokončené tanky VK4500P byly po zamítnutí sériové výroby využity jako cvičná vozidla pro budoucí tankové posádky. Jeden z nich se však později dočkal o něco důstojnější služby, když byl jako velitelské vozidlo přidělen ke štábu oddílu těžkých stíhačů tanků. Sebevědomý profesor Porsche nechal ve svých závodech již dlouho před ukončením výběrového řízení rozběhnout sériovou výrobu podvozků pro svůj tank. Když potom padlo zamítavé rozhodnutí, stálo již ve výrobních halách 95 téměř kompletních podvozků. Nechat je bez využití nebo je dokonce zlikvidovat by samozřejmě znamenalo zbytečné plýtvání prostředky. Na druhou stranu ale nebylo možné zavést do výzbroje vedle vítězného standardního tanku ještě stroj druhý, neboť by to nevyhnutelně vedlo k prodražování údržby, zmatku při objednávání náhradních dílů a podobně. Proto bylo 90 těchto podvozků nakonec využito pro výrobu nového těžkého stíhače tanků Ferdinand a zbylých 5 posloužilo jako základ pro těžký vyprašťovací tank nazývaný Bergetigr. Oba tyto stroje již ovšem patří do jiné kapitoly. Jak je již nyní zřejmé, vyšel ze soutěže vítězně stroj VK4501H firmy Henschel. Řešení podvozku bylo velmi podobné již popsané konstrukci, kterou tentýž výrobce použil u prototypu VK3601H, bylo však o něco složitější. Na každé ose se totiž nalézala dvě pojezdová kola, jedno dvoudílné a jedno jednoduché. Sudé a liché osy měly různou délku a různé uspořádání kol. Kola do sebe navzájem zapadala a při pohledu z boku byla celá vidět pouze vnější řada tvořená jednodílnými koly. Všechna pojezdová kola byla plná a opatřená gumovou obručí po obvodu. Složité uspořádání velkého počtu pojezdových kol umožnilo přijatelné rozložení hmotnosti tanku i při zachování relativně malé délky podvozku. Malá délka se příznivě promítla do manévrovacích schopností stroje. Pojezdová kola byla doplněna vzadu kolem napínacím a vepředu kolem hnacím. Podpůrné kladky stroj neměl, neboť pás dosedal zhora přímo na velká pojezdová kola. Trup tanku byl tvořen rovnými ocelovými deskami spojenými svařováním. Čelní deska byla silná 100 mm, boční a zadní potom 80 mm. Prototyp VK4501H byl vybaven ještě dodatečným sklopným pancířem. Během přesunu a pobytu mimo bojovou oblast spočíval tento pancéřový plát na horní desce nosu podvozku. Pro boj měl být pancíř sklopen dolů a poskytovat dodatečnou ochranu podvozkové vaně a zejména potom pásům. Do sériové výroby však tento prvek převzat nebyl. Sériová výroba byla objednána ihned po úspěšných testech prototypu a první nový tank sjel z výrobní linky již v červnu 1942. Tank dostal oficiální označení Panzerkraftwagen 6 Tiger Ausf H1, kde písmeno H zkracovalo jméno výrobce firmy Henschel. Označení však bylo později změněno na Ausf E. Ausf znamená Ausführung, neboli verze. U starších tanků byla písmena v označení verze přidělována většinou v abecedním pořádku. Pro tank Tiger to ale neplatilo. Až na některé detaily, jako například zmíněný sklopný čelní pancíř, byly první sériové tanky s původním prototypem VK4501H v podstatě totožné.
V čelní stěně trupu tanku se nalézal průzor řidiče a napravo od něj polokulovitá střílna trupového kulometu. V zadní části trupu byla umístěna pohonná jednotka. Tou byl 12-válcový benzínový motor Maybach HL210P45 o obsahu 21,3 litru a maximálním výkonu 642 koní při 3000 otáčkách za minutu a dokázal udělit stroji na silnici rychlost až 45 km za hodinu. Vzhledem k hmotnosti 56,9 tuny to byla rychlost skutečně obdivuhodná. Obdivuhodná však byla rovněž spotřeba pohonných hmot. Na silnici spolikal 12-válec zhruba 535 litrů benzínu na 100 kilometrů. V terénu potom až 935 litrů. Čtyři palivové nádrže o celkovém objemu 534 litrů tak dovolovaly tanku urazit zhruba 100 kilometrů po silnici a pouhých 60 kilometrů v terénu. Převodovka Maybach Olvar OG 401-216A, umístěná v samotné přídi podvozku a spojená s motorem pod podlahou vedenou hřídelí, umožňovala řazení 8 stupňů pro jízdu vpřed a 4 pro couvání. Posádka tanku byla opět pětičlenná ve standardním složení. Radista a řidič seděli v přední části trupu. Oba nastupovali do vozu skrz vlastní kruhové poklopy nad svými stanovišti. V obou poklopech byly zabudovány periskopy. Mimo to sloužil k výhledu velký uzavíratelný průzor přímo před řidičem. Řidič ovládal vozidlo poněkud netradičně pomocí volantu. Pro případ poruchy však měl k dispozici i klasické řídící páky. Zbývající členové posádky, velitel, střelec a nabíječ, měli své posty uvnitř věže. K nástupu a výstupu jim sloužily dva průlezy v jejím stropu. První z nich, s jednodílným obdélníkovým poklopem, se nacházel v pravé přední části. Druhý, kruhový, byl ve velitelské kupoli. Kupole sloužila veliteli tanku k výhledu a měla po obvodu 5 symetricky rozmístěných průzorů, vyplněných neprůstřelným sklem. Kromě poklopů ústil na střeše rovněž elektrický ventilátor kabiny. Věž tanku, dílo firmy Krupp, byla od počátku projektována jako co nejnižší kvůli zmenšení plochy pro zásah nepřátelských projektilů. To znamenalo jisté omezení vertikální pohyblivosti kanónu. Prvních 8 vyrobených věží mělo nižší boční stěny a vodorovný strop, ve kterém bylo vyvýšené místo. Tato výduť umožňovala ostřejší sklonění hlavně kanónu směrem dolů, neboť poskytovala prostor pro zvednutí komory kanónu ke stropu věže. Pozdější standardní věže byly vyšší a jejich stropní deska byla rovná, bez vypoukliny, za to svažující se směrem dopředu. Věž byla otáčena elektromotorem a otáčení ovládal střelec pomocí pedálů. Pro případ poruchy elektrického otáčení měl střelec i velitel k dispozici kola pro ruční otáčení. Čelní stěna věže byla rovná a silná 100 mm. Zbytek věže tvořila jediná ocelová deska o síle 80 mm, ohnutá do tvaru podkovy. Zbraní, kterou věž nesla, byl velmi výkonný kanón KVK 36 L56 ráže 88 mm, vzniklý z původně protiletadlového kanónu. Kanón byl pevně zasazen v čelní vertikálně pohyblivé desce, která mu dovolovala měnit náměr v rozmezí minus 6,5 stupně až plus 17 stupňů. Vezená zásoba střeliva čítala 90 kusů nábojů. Pro kanon se používaly celkem 4 druhy munice. Průbojný Panzergranate 39, podkaliberní Panzergranate 40, kumulativní Holádungsgranate a protipěchotní Sprenggranate. Ve své době byl tento kanon vynikající zbraní, účinný, přesný a s velkým dostřelem.
Tank Tiger byl díky němu schopen likvidovat prakticky všechny soudobé protivníky na vzdálenost mnohem větší, než na jakou mohli oni sami zahájit efektivní palbu na něj. Doplňkovou výzbroj tvořily dva kulomety MG-34 ráže 7,92 mm. První, již zmíněný, byl umístěn v kulovitém střelišti v pravé části čelního pancíře trupu a obsluhoval jej radista. Druhý kulomet byl umístěn ve věži, koaxiálně s kanónem a napravo od něj. Pro oba kulomety se nakládalo celkem 3920 nábojů. Do výzbroje tanku dále patřilo 6 zadýmovacích granátometů, po 3 hlavních na každé straně věže a dále 5 vrhačů šrapnelových min, po 1 v každém rohu trupu a 1 nalevo od věže. Tyto šrapnelové minomety ale přestaly být velmi brzy na tanky montovány. Členové posádky sebou navíc vozili své osobní pistole a někdy měli na palubě i samopal. K vedení palby z osobních zbraní sloužily 2 střílny v zadní stěně věže, které zvnějšku obepínal kruhový kryt vystupující nad povrch stěny. V průběhu výroby začaly být tanky opatřovány rozměrným boxem na nejrůznější materiál, který se zavěšoval na zadní stěnu věže. První sériové tanky byly standardně uspůsobeny pro jízdu pod hladinou. Trup tanku, věž i její prstenec byly dokonale utěsněny a pro přívod vzduchu a odvod spalin motoru byla před ponořením nasazována kovová trubice. Tiger byl potom schopen jízdy v až 4-metrové hloubce. Žádné skutečné bojové využití této možnosti tanku však nebylo zdokumentováno a úprava pro ponor časem přestala být u vyráběných tanků prováděna. V průběhu výroby došlo i k řadě dalších menších i větších konstrukčních změn. Od prosince 1942 byla například z pravého boku věže odstraněna střílna pro ruční zbraně posádky. Na jejím místě, hned vedle zadního závěsného boxu, se potom objevil kruhový únikový průles, který sloužil k nouzovému opuštění věže. Tanky Tiger raného data výroby byly standardně vybaveny vzduchovými filtry Feifel. Od nich se táhly přes motorový prostor 2 silné pryžové trubice, které spolu vytvářely tvar písmene V. Filtry byly nezbytné pro stroje určené například pro africká bojiště, kde hrozilo zanesení motoru pískem a prachem. Pro evropské podmínky však nebyly nutné a proto časem zmizely. Tanky vyráběné po roce 1943 je již neměly. Boční blatníky rovněž nebyly standardní výbavou tanků Tiger hned od začátku. Objevily se až v průběhu produkce. Tvořily je 4 jednoduché plechy namontované na bok trupu za sebou. Blatník pokrýval celou délku trupu a na obou koncích na něj navazoval přední a zadní skloněný blatník. Změnu prodělal během výroby i design samotných předních blatníků. Místo původně zakulacených, které kopírovaly pás, přišly výrobně jednodušší a pevnější blatníky ploché. Od dubna 1944 byl dosavadní binokulární zaměřovač střelce Turmzielfernrohr 9B nahrazen modernějším monokulárním přístrojem Turmzielfernrohr 9C. S tím zmizel jeden z původně 2 vývrtů v čelním pancíři věže nalevo od kanónu. Od léta roku 1943 přestaly být na boky věže tanku montovány zadýmovací granátomety. Starší Tigry měly na každé straně věže 3 granátometné hlavně. U pozdějších strojů je nahradil jednohlavňový vrhač zadýmovacích i šrapnelových granátů, instalovaný přímo ve stropu věže. Jeho výhodou byla možnost nabíjení zevnitř věže bez nutnosti opustit bezpečí pancéřovaného interiéru. Nejvýraznějšími vnějšími změnami, podle nichž se také dá výrobní období konkrétních strojů nejsnadněji určit, byla změna uspořádání a konstrukce pojezdových kol a změna designu velitelské kupole.
Systém složitého uspořádání velkého počtu pojezdových kol u původních tanků, kol bylo celkem 48, sice umožňoval rovnoměrnější rozložení obrovské hmotnosti stroje a zaručoval tak jeho plynulejší jízdu a snadnější manévrování, avšak v praxi sebou přinášel jeden závažný problém. Při jízdě v terénu docházelo poměrně snadno ke vtažení kamenů do pojezdových kol a jejich následnému vzpříčení v úzkých mezerách mezi koly. To ve svém důsledku často vedlo k deformaci kol nebo celé osy a nutnosti náročné výměny. V podmínkách východní fronty navíc docházelo často k velkému zanesení kol blátem, které v průběhu noci, když tank stál, zamrzlo a znemožnilo opětovné rozjetí tanku. Velký počet překrývajících se kol vzniku takové situace jen nahrával. Stížnosti na tyto problémy vedly konstruktéry ke zjednodušení systému uspořádání kol. Zatímco dříve bylo na jedné ose nasazeno jedno kolo zdvojené a jedno jednoduché, celkem tedy tři kotouče kol na jedné ose, nový podvozek měl na každé ose pouze dva kotouče kol. Na sudých osách byl mezi kotouči kol rozestup, zatímco na lichých osách byly oba kotouče hned u sebe a tvořili tak vlastně jedno zdvojené kolo. V praxi tedy došlo vlastně pouze k odebrání dvou vnějších vrstev kotoučů kol, šrafovaná kola zmizela. Stejnou hmotnost tak nyní muselo nést místo 48 jen 36 kol. Tank Tiger dostal spolu s novým uspořádáním i nová celoocelová kola. Pohnutkou k vývoji kol nové konstrukce však nebyla jen nutnost zvýšení jejich nosnosti, ale rovněž snaha o úsporu nedostatkových surovin. Původní pojezdová kola totiž byla opatřena gumovou bandáží po obvodu a právě guma se pro Němce stávala ve druhé polovině války stále více nedostatkovým zbožím. Konstruktéři tedy zabili dvě mouchy jednou ranou, když snížili spotřebu gumy a zároveň zjednodušili konstrukci podvozku tanku. Nové uspořádání kol snížilo množství mezer mezi koly a tím i pravděpodobnost vzpříčení kamenů nebo zamrznutí hlíny v nich. Tato změna byla aplikována od 8.26. vyrobeného tanku. Odstranění dvou vnějších řad kol vedlo k zúžení celé pojezdové soustavy. Zatímco při starším řešení sahala pojezdová kola až k okraji pásů, nově je pás do strany o velký kus přečníval. Od července 1943 začaly Tigry dostávat novou velitelskou kupoli. Namísto staré kupole se zasklenými štěrbinami se objevuje kupole osazená sedmi po obvodu symetricky rozmístěnými pozorovacími periskopy, které umožňovaly veliteli tanku mnohem lepší výhled. Po obvodu nové kupole byl navíc umístěn oběžný úchyt pro kulomet MG-34. Ten sloužil jako prostředek improvizované protiletecké obrany. Při pohybu mimo oblast s nebezpečím leteckého útoku se kulomet sundával a ukládal v interiéru věže. Změnil se i způsob otevírání poklopu kupole. Namísto původního vyklápěného nahoru přichází poklop, který se po nadzvednutí vytočil do strany. Nejzásadnější vnitřní inovací, která přišla v průběhu výroby, byla změna pohonné jednotky. Prvních 250 sériových tanků poháněl již zmíněný 12-válec Maybach HL210 P45. Od května 1943 však začal být používán vylepšený Maybach HL230 P45 o obsahu 23 litrů a maximálním výkonu 694 koní při 3000 otáčkách. Kromě popsaných změn prošel samozřejmě tank celou řadou dalších drobnějších inovací. Svůj design změnili například kryty výfuků na zadní stěně trupu nebo zadní blatníky. Od srpna 1943 byl na tanky aplikován nátěr pasty Cimerit, sloužící jako ochrana proti magnetickým minám.
Konstruktéři tanku Tigr museli velmi pozorně sledovat hodnotu měrného tlaku, kterým stroj působil na půdu. Terénní podmínky východní fronty byly neúprosné a schopnost zdolat bez zapadnutí oceány bláta zde byla klíčová. Díky použití pásů širokých 725 mm se měrný tlak podařilo dostat na úroveň 1,04 kg na centimetr čtvereční. Nebyla to sice optimální hodnota, pro srovnání u tanku T-34-76 dosahoval tlak na půdu pouhých 0,64 kg na centimetr čtvereční, ale byla přijatelná. Široké pásy nutné k rozložení hmotnosti a udržení omezeného měrného tlaku však znamenaly závažnou komplikaci při železniční přepravě tanků. S těmito provozními pásy totiž činila celková šířka Tigru 3,72 metrů a to bylo více, než bylo možno naložit na železniční vagóny. Před naložením na vagóny proto musely být tanky přezuty do užších přepravních pásů o šířce 520 mm. S výměnou pásů byla u starších tanků s původním uspořádáním pojezdových kol spojena i demontáž dvou vnějších řad těchto kol. Sundavání kol celou výměnu pásů značně komplikovalo a prodlužovalo. Tanky pozdějšího data produkce, jejichž podvozek měl již celoocelová kola jednoduššího uspořádání, tímto problémem netrpěly. Jejich pojezdové ústrojí bylo již z výroby užší právě o tyto dvě vnější řady kol. Přesto ani v jejich případě nebylo přezouvání pásů žádnou maličkostí. Každý článek provozních pásů vážil 30 kg a každý pás se skládal z 96 těchto článků. Hmotnost jednoho kompletního širokého pásu tedy byla 2880 kg. Z tohoto údaje je jasné, že manipulace s pásy nebyla právě jednoduchá. Kromě pásů a kol musely být z tanku sejmuty rovněž boční blatníky, což ovšem představovalo již ten nejmenší problém. Během přepravy byly provozní pásy uloženy pod samotný tank a cestovaly s ním. Přepravní pásy byly součástí nákladního vagónu určeného k přepravě těchto tanků, takže po přezutí zpět na provozní pásy v cílové stanici se naložily zase na vagón. Úzké pásy byly oficiálně určeny skutečně pouze pro účely železniční přepravy a neměly být používány pro jinou činnost. Při použití přepravních pásů totiž vzrostl tlak na čtvereční centimetr půdy o 40% a při dlouhodobějším používání hrozilo poškození jak podložky, tak samotných pásů. Přesto, jak dokazuje bezpočet fotografií, byly užší pásy někdy používány i pro běžnou jízdu. Tanky Tigr nebyly zařazovány do stavu jednotlivých tankových divizí, jak tomu v té době bylo u ostatních německých tanků, ale byly z nich vytvářeny zcela samostatné jednotky, prapory těžkých tanků, uváděné zkratkou SPZ-ABT, což znamená Schwere Panzerabteilung. Organizační struktura těchto jednotek se v průběhu let měnila. Podle původních vojenských tabulek ze srpna 1942 měl být každý prapor Abteilung tvořen dvěma rotami kompaní, z nichž každá disponovala čtyřmi četami Zug. V každé četě byly dva tanky Tigr a dva podpůrné tanky Panzerkrapfwagen 3 Ausführung N. Velitelství každé roty mělo mimo to k dispozici jeden tank Tigr a dva tanky Panzerkrapfwagen 3, rovněž verze Ausf N. V jedné rotě bylo tedy celkem 9 Tigrů a 10 Panzer 3. Celý prapor měl navíc ještě svoji spojovací četu, tvořenou dvěma tanky Tigr velitelské verze a jedním Panzer 3 Ausf L. Počet tanků Tigr, včetně velitelských verzí, u jednoho tabulkového praporu tedy činil 20 strojů. Od března 1943 se ale oficiální struktura změnila. Prapor byl nově tvořen třemi rotami a každá rota třemi četami.
Četa byla i nadále tvořena dvěma Tigry a dvěma Panzerkrapfwagen 3 Ausführung N. Velení každé roty mělo nově na místo původního jednoho Tigru a dvou Panzer 3 nyní dva Tigry. Změnila se rovněž výzbroj spojovací čety praporu. Původní Panzer 3 Ausführung L v ní byl nahrazen standardním tankem Tigr. Tabulkový prapor těžkých tanků tedy nyní čítal celkem 27 tanků Tigr, včetně velitelských verzí. Jak postupně rostl počet vyráběných Tigrů, začaly jimi být u tankových čet nahrazovány dosavadní podpůrné tanky Panzer 3 Ausführung N. Podle tabulek platných pro roky 1944 a 1945 tak již měla mít každá četa všechny čtyři své tanky typu Tigr. Celkový počet Tigrů v rotě tak vzrostl na 14 a v celém praporu na 45 strojů. To byl ovšem tabulkový údaj. V praxi byly většinou prapory pod tabulkovými stavy z důvodu bojových ztrát, technických problémů a podobně. Mimo rod těžkých tanků disponoval každý prapor ještě doplňkovými podřízenými složkami nezbytnými pro jeho fungování. Byla to zabezpečovací rota a technická rota. Zabezpečovací rota zahrnovala průzkumnou četu motocyklistů, četu protiletecké obrany, četu ženistů, transportní četu, zdravotnickou jednotku a četu doprovodných tanků. Četa doprovodných tanků měla v dřívějších obdobích 10 strojů Panzer 3 nebo Panzer 4, případně směs obou typů. V pozdějších letech to bylo 10 Panzer 4 Ausführung H nebo Ausführung J. Technická rota potom sestávala z čety vyprošťovacích vozidel a opravárenských kapacit. Celkem vzniklo 11 praporů těžkých tanků Wehrmachtu a 3 prapory Waffen SS. Prapory Wehrmachtu nesly číselné označení 501 až 510. 11. byl potom třetí prapor tankového pluku divize Grossdeutschland. Prvním vybudovaným byl v dubnu 1942 SPZ ABT 502. Posledním sformovaným byl 6. června 1944 SPZ ABT 510. Mimo to byly tanky Tigr vyzbrojeny i menší samostatné jednotky, jako například Tigergruppe Mayer, Panzerkompanie Hummel a podobně. V listopadu 1942 bylo i zbraním SS povoleno sformovat po jedné rotě těžkých tanků, a to v rámci 1., 2. a 3. tankového pluku SS, patřících k divizím Waffen SS, Leibstandarte, Das Reich a Totenkopf. Roty postupem času rostly, až byly v létě 1943 přestavěny na 101., 102. a 103. prapor těžkých tanků Waffen SS. První bojové nasazení tanků Tigr bylo plánováno v Africe. Tyto prapory měly být podle plánu vyzbrojeny Tigry verze Porsche, které již čekaly v továrních halách na kompletaci. Po neúspěchu firmy Porsche ve výběrové soutěži se ale jejich vyzbrojování zpozdilo a první sériové tanky Henschel nakonec dostal 502. prapor. I přes dvojku ve svém čísle se tak tento prapor stal první skutečně fyzicky sformovanou jednotkou. Prvním bojištěm, na kterém nakonec tanky Tigr vystoupily, se stala východní fronta. 29. srpna 1942 dorazily do městečka Mža, nedaleko Leningradu, 4 zbrusu nové tanky Tigr, patřící k první rotě 502. praporu těžkých tanků. Zde byly k Tigrům přiděleny ještě 4 podpůrné tanky Panzerkrapfwagen 3 Ausführung N, takže skupina armád Sever měla v září k dispozici 2 kompletní tabulkové čety. 16. září vyjeli Tigry poprvé do akce, aby podpořili útok pěchoty na strategicky důležité okolní výšiny. Volba místa pro první nasazení nových tanků se však ukázala jako velmi nešťastná. 3 ze 4 Tigrů uvízly v měkkém terénu a musely být zpět odtaženy vyprošťovacími vozy. Ještě hůře ale dopadla následná akce, uskutečněná 22. září.
Velení, naprosto nepoučeno prvním fiaskem, poslalo tygry znovu bojovat do bažinatého terénu. Tentokrát ale uvízly všechny čtyři stroje. Tři z nich se podařilo odtáhnout do bezpečí, čtvrtý však vězel v bahně tak hluboko, že jej nebylo možné vyprostit ani po opakovaných pokusech. Nakonec museli němečtí ženisté znehybněné monstrum pomocí několika desítek kilogramů trhavin zničit, aby nepadlo do rukou nepříteli. Pravidlo o bezpodmínečné likvidaci tanků Tigr, které nebylo možné žádným způsobem odtáhnout za vlastní linie, platilo obecně. Nepřítel nesměl dostat šanci důkladněji prozkoumat vlastnosti nejnovějšího německého tanku na ukořistěném exempláři. V prvé řadě ovšem mělo být samozřejmě učiněno maximum pro záchranu těchto strojů. Při těžkém uvíznutí se například doporučovalo roztrhnout pomocí trhaviny pásy a odtáhnout tank jen po pojezdových kolech. Někdy však ani toto nebylo možné. Tigr ale nakonec do rukou nepřítele stejně padl. Dne 16. ledna 1943 byly ustupující německé jednotky v severním Rusku nuceny za sebou nechat jeden znehybněný tank. Sovětští ženisté jej posléze vyprostili a stroj putoval do Moskvy k podrobnému prozkoumání. V květnu téhož roku byl potom Tigr v Moskvě vystaven na přehlídce ukořistěné nacistické techniky. Tou dobou již měli Sověti dostatek informací o kvalitách a slabinách nové německé zbraně. Podobně jako Němci, konfrontovaní o necelé dva roky dříve s ruským T-34, museli i Sověti nyní uznat, že nemají ve svém zbrojním arzenálu žádný tank, který by byl Tigru rovnocenným soupeřem. Všechny popsané rané nezdary měly jednoho společného jmenovatele – technické poruchy. Skutečné bojové ztráty tanků Tigr byly v této době minimální. Síla pancéřování činila Tigry při střetu s nejběžnějšími ruskými tanky T-34/76 prakticky nezranitelné. A to i proto, že velmi účinný kanon Tigru umožňoval efektivní vedení palby na takové vzdálenosti, na které ruské granáty prostě nemohly německým strojům ublížit. Tigru ze třetí roty 506. praporu těžkých tanků se například dne 18. června 1943 povedlo zničit sovětský T-34 na neuvěřitelnou vzdálenost 3900 metrů. O odolnosti pancíře zase vypovídá zaznamenaný případ, kdy se tank Tigr vrátil z boje po vlastní ose poté, co utržil 20 zásahů z ruských protitankových kanónů ráže 76,2 mm. Nikdo z členů posádky stroje přitom nebyl zraněn. Bilance vítězství tanků Tigr byla někdy až neuvěřitelná. 4. listopadu 1943 například jediný Tigr hlídkující na silnici mezi městy Nébl a Vítebsk zničil 10 tanků T-34. Byl to stroj, kterému velel Otto Karius, jedno z největších tankových S války. Karius spozoroval 12 sovětských tanků již na velkou vzdálenost, ale nechal je, sám ukrytý v maskovaném postavení, přijet až na pouhých 60 metrů, než vydal příkaz k palbě. Překvapení Sověti se nezmohli téměř k žádnému odporu a jen dvěma jejich tankům se podařilo z bojiště ujet. Ještě kurioznější je ovšem skutečnost, že na stejném místě hlídkoval Kariusův Tigr i o dva dny později. Tehdy dorazila na bojiště skupina 5 T-34, aby si prohlédli, co zbylo z tanků jejich spolubojovníků. Tentokrát Kariusovi neunikl ani jeden sovětský tank. Rovněž nejúspěšnější tankista druhé světové války, Michael Wittmann, získal nemalou část svých ostruh právě na tanku Tigr. Legendárním se stalo jeho bojové vystoupení ve francouzské vesnici Vierbocage 13. června 1944.
Jeho Tigr zde toho dne zlikvidoval 27 vozidel protivníka. Kuriozní vítězství si na svůj účet připsal Feldwebel Kramer z 2. roty 502. praporu. Jeho štanku Tigr se podařilo 16. prosince 1943 sestřelit tříštivotrhavým granátem letoun Ilyushin Il-2. Sovětskou odpovědí na nový německý tank bylo zesílení výzbroje nejrozšířenějšího vlastního tanku T-34. Tak vznikla jeho verze T-34/85 s kanónem ráže 85 mm. Vedle tohoto byl rovněž vývoj a nasazení těžkých tanků IS-2 s kanónem ráže 122 mm. Jedinými spojeneckými stroji schopnými postavit se Tigrům byly Sherman Firefly a pozdější těžký tank M-26 Pershing. Všechny tyto stroje se ale objevily na bojišti až později a tak v době svého prvního nasazení byl tank Tigr skutečným vládcem bojiště. Samozřejmě ale ne nezničitelným vládcem. I Tigry bylo možné zničit nebo alespoň vyřadit z boje soustředěnou dělostřeleckou palbou, leteckými pumami či protitankovými minami. Velké procento ztrát těchto tanků připadalo rovněž na technické potíže. Po celou dobu bojového působení tanků Tigr sázeli ale jak Sověti, tak spojenci při střetu s ním hlavně na svoji obrovskou početní převahu. Podle britské normy bylo na zničení jednoho tanku Tigr potřeba nasadit 5 tanků Sherman, přičemž se počítalo se ztrátou 4 z nich. Není tedy divu, že Tigry budily ve spojeneckých tankistech skutečnou hrůzu. Někdy se v této souvislosti používá termín tigrfobie, to když spojenci začali vidět Tigry úplně všude a pletli si s nimi i tanky Panzerkrapfwagen 4 pozdních verzí. To vše mělo samozřejmě značný efekt na morálku obou stran. Německé tankové posádky získávaly zpět své sebevědomí, ztracené během nekonečných a krutých bojů na východní frontě, a spojencům začalo být jasné, že cesta do Berlína nebude procházkou. Pro svoji velkou bojovou výkonnost byly tanky Tigr nasazovány vždy na nejohroženějších úsecích fronty a prakticky vždy proti přesile protivníka. Pro čety tanků Tigr byly oficiálně schváleny 4 bojové a přesunové formace. Pro přesun a bojový nástup se používala formace nazývaná raje neboli zástup. V této formaci byly jednotlivé tanky za sebou s rozestupem 10 metrů při nástupu a 25 metrů při přesunu. Tank velitele čety jel jako první, tank velitele družstva jel jako třetí. Pro bojový nástup byla rovněž užívána formace linie neboli řada. Velitel čety se se svým tankem nacházel zcela vpravo, velitel družstva jel jako druhý zleva. Při přiblížení k linii fronty v otevřené krajině a při útoku se používala formace Doppelreihe neboli dvojstup. Tank velitele čety jel v čele pravého zástupu, velitel družstva jel po jeho levici. Rozestup mezi oběma zástupy byl 150 metrů, vzdálenost mezi tanky jedoucími za sebou v zástupu byla 100 metrů. Nejpoužívanější útočnou formací byl klín, Keil. V první řadě tankového klínu jeli vedle sebe tanky velitele čety a velitele družstva s rozestupem 100 metrů. Druhá řada jela 100 metrů za první a tanky v ní byly vysunuty do stran tak, že rozestup mezi nimi činil 300 metrů. Bojové formace však v podmínkách reálného boje neměly dlouhého trvání. Velitel čety měl totiž během boje zaujmout se svým tankem takové postavení, které by mu umožňovalo co nejlepší přehled o celkové situaci na bojišti, a proto musel často danou formaci opustit. Navíc, bylo-li to vhodné, se četa během boje rozdělila na 2 družstva, každé po 2 tancích. Jednomu družstvu potom velel velitel čety a druhému družstvu právě již zmíněný velitel družstva. Obě družstva potom na bojišti operovala odděleně, ale obě stále podléhala rozkazům velitele čety.
Od července 1942, kdy byla zahájena sériová výroba, do srpna 1944 bylo vyrobeno celkem 1355 tanků Tigr. Relativně nízký počet vzniklých strojů byl způsoben, kromě rostoucí zdrojové tísně německého průmyslu, zejména výrobní nákladností a náročností tohoto vozidla. Cena kompletního stroje byla 800 tisíc říšských marek. Počet normohodin potřebných k výrobě tanku Tiger činil 300 tisíc, což stačilo na výrobu dvou tanků Panther nebo dokonce tří stíhaček Messerschmitt Bf 109. Německá a potažmo i světová veřejnost se o existenci tanku Tiger dozvěděla 11. prosince 1942, kdy byla jeho fotografie uveřejněna v magazínu Nationalzeitung. Tank Tiger byl velmi účinnou zbraní. Byl dobře pancéřovaný a skvěle vyzbrojený, podle mnoha odborníků nejlepším kanónem celé druhé světové války. Měl však i nemálo významných slabin. Motor byl vzhledem k hmotnosti stroje poddimenzován a velmi často proto musel pracovat ve vysokých otáčkách. To vedlo samozřejmě k jeho velkému namáhání a relativně častým poruchám. Ještě poruchovější však byla převodovka. Technicky byla sice řešena skvěle, ale její konstrukce byla velmi složitá a náročná jak na správný provoz, tak na údržbu. V polních podmínkách však nebylo vždy možné správnou údržbu provádět a převodovky tedy velmi trpěly a často se porouchávaly. Velkou slabinou byla také již zmíněná značná spotřeba pohonných hmot. Podle pamětníků stačily tanku plné nádrže zhruba na 2,5 hodiny bojového provozu. Tanků Tiger nebylo vyrobeno mnoho a totéž platilo o jejich variantách a strojích postavených na jejich základě. Pro velitele jednotek vznikl specializovaný velitelský tank, nesoucí rozšířenou radiovýbavu k zajištění spolehlivého spojení s vyšším velitelstvím a podpůrnými jednotkami. Tyto stroje existovaly ve dvou verzích, označovaných jako Sonderkraftfahrzeug 267 a Sonderkraftfahrzeug 268, které se lišily využitými radiostanicemi. Sonderkraftfahrzeug 267 byl vedle běžné stanice FU-5 vybaven ještě stanicí FU-8. Sonderkraftfahrzeug 268 potom nesl doplňkovou stanici FU-7. Instalace doplňkového radiového vybavení si vynutila demontáž věžového kulometu. Ostatní výzbroj zůstala zachována. Velitelské tanky měly rovněž dodatečné antény. Několik málo tanků Tiger bylo přestavěno na vyprošťovací a servisní vozidla, známá jako Bergepanzer 6 nebo též Berge Tiger. Z věže tanku byl odstraněn kanón a otvor po něm zakryt ocelovým plátem. Na střechu věže byl instalován jeřáb o nosnosti 15 tun, který byl poháněn motorem tanku. Kromě vyprošťování uvízlých těžkých vozidel sloužil stroj rovněž v polních opravárenských dílnách k manipulaci s motory, převodovkami i jinými díly opravovaných strojů. Pro výcvik nových posádek bylo menší množství tanků Tiger upraveno na plynový pohon. Siluetu stroje podstatně změnilo umístění čtveřice tlakových nádrží na zádi, po dvou na každé straně. Koncem války se Německo potýkalo s akutním nedostatkem benzínu a přestavby nebojových strojů na alternativní pohon tak byly celkem běžné. Za zmínku jistě stojí i fakt, že vedle pozdější standardní věže vyvíjela firma Krupp ještě jednu věž osazenou kanónem ráže 75 mm. Tato věž měla být použita pro alternativní verzi tanku Tiger postavenou na standardním podvozku firmy Henschel. Henschel vedl projekt tanku s touto věží pod označením Tiger H2. Věž měla jeden, pro německé tanky velmi netypický prvek, kulomet v kulovitém střelišti na zadní stěně.
Jelikož ale práce na věži se silnější výzbrojí probíhaly bez problémů, bylo od projektu Tiger H2 upuštěno ještě dříve, než vůbec vznikl jeho prototyp. Podvozek tanku Tiger posloužil dále jako základ pro samohybný raketomet Sturm Tiger. Využití se dočkali rovněž podvozky firmy Porsche, které zůstaly po prohrané výběrové soutěži ležet ve výrobních halách. Kromě stíhačů tanků Ferdinand na nich bylo postaveno ještě 5 vyprošťovacích strojů, označovaných jako Berge Tiger P. Tanky Tiger bojovaly na všech frontách, na východě, na západě i v Africe. Nové těžké tanky na straně protivníků a vývoj stále účinnějších protitankových zbraní nakonec donutil Němce k vývoji nového, ještě mohutnějšího a mocněji vyzbrojeného tanku Tiger II neboli Königstiger, který během roku 1944 první Tiger ve výrobě nahradil. Königstigrů však nikdy nebylo vyrobeno tolik, aby mohly staré jedničky z výzbroje jednotek zcela vytlačit. Tanky Tiger 1, jak bývají původní Tigry pro odlišení nazývány, tak bojovaly až do samotného konce války a vždy představovaly nebezpečné protivníky. Na kontech mnoha posádek byla celá řada vítězství v tankových soubojích a celková suma zlikvidovaných nepřátelských tanků a samohybných děl čítá několikanásobek vyrobených tanků Tiger. Dubna 1943 probíhaly urputné přípravné boje pro operaci Longstop, která měla obsadit 2 klíčové vyvýšeniny, jež by otevřely spojencům cestu k Tunisu. Tohoto boje se účastnili i Churchilli ze stavu 4. čety eskadry A 48. královského tankového pluku. Poručík Peter Gudgeon, velitel 4. čety, později vzpomínal: během našeho postupu k cíli jsme nenavázali kontakt s nepřítelem. Náhle a bez varování dostal tank velitele čety, postupující vedle nás, zásah. Celý tank prostě vyletěl do povětří a než jsem dokázal lokalizovat, odkud granát přiletěl, dostali jsme zásah i my. Granát proletěl čelním plátem a celým vnitřkem tanku až do motoru. Ten se prakticky okamžitě ocitl v plamenech. Poručík Gudgeon byl se svou posádkou nucen hořící Churchill opustit, jako zázrakem všichni vyvázli jen s lehčími zraněními. Druhý den na to se Gudgeon vydal na ono místo, aby se mu naskytl překvapivý pohled. Na vrcholu kopce zvaného Jebel Jaffa stál opuštěný Tiger, který byl na první pohled nepoškozený. Bylo to poprvé za celou válku, kdy si mohli spojenci osahat tank, jež jim působil takové problémy a který náhle padnul spojeneckým vojákům do rukou. V záznamech jednotky se píše, že členové posádky Tigru 131 tank opustili poté, co byl zasažen 2 střelami z Churchillu, jež ale byly neškodné. Původně se Britové domnívali, že posádka Tigru pouze spanikařila a zmizela neznámo kam. Bližší ohledání ale odhalilo pravý důvod. Jeden z 6 liberních, tedy 57 mm protipancéřových granátů z Churchillu, zasáhl hlaveň kanónu a od ní se odrazil přímo do věnce věže a zaklínil se zde, čímž efektivně zasekl otáčecí mechanismus. Stejný zásah navíc rozsekl svar na vrchním plátu Tigra a zničil tak radiostanici. Kromě těchto poškození ale byl stroj plně pojízdný. Pro spojence šlo o kořist nedozírné hodnoty, neboť mohli názorně vidět, že Tigry jsou nezranitelné. Po důkladných prohlídkách vysoce postavenými důstojníky byl Tigr opraven za pomoci náhradních dílů získaných z vraků zničených Tigrů a byl představen Winstonu Churchillovi i samotnému britskému králi Jiřímu VI.
Poté tank po vlastní ose dojel do přístavu Lagulet a zde byl naložen na tankovou výsadkovou loď číslo 568, jež jej dopravila do Bizerte, kam připlul 3. srpna. Zde byl přeložen na transportní loď SS Empire Candida, jež jej dopravila do Bonn a odtud putoval na palubě SS Ocean Strenched až do Glasgow, kam dorazil 8. října 1943. Zde byl předán oddělení pro tankové návrhy v Surrey, kde byl rovněž ukázán veřejnosti během přehlídky Horse Guards a v listopadu 1943 byl Tiger 131 kompletně rozebrán, aby mohl být detailně prozkoumán. 25. září 1951 po opětovné kompletaci byl pak oficiálně předán tankovému muzeu v Bovingtonu. V roce 1990 byl tank stažen z expozice a podstoupil kompletní restaurovací proces. Původní motor Maybach HL210P45 byl z tanku vyjmut a vystaven jako samostatný exponát. Do Tigru 131 proto byl namontován motor Maybach HL230, jež následně během provozu posloužil expertům ke studiu součástek a materiálu, ze kterého byl postaven. Jinak byl Tiger 131 uchován ve stavu, v jakém byl nalezen. Jedinou výraznější změnou bylo přidání automatického hasícího systému. Restaurovaný a opět plně pojízdný a funkční Tiger 131 byl navrácen do expozice v prosinci 2013. Pokud se zdroje nepletou, tak tanků Tiger je na světě v muzeích jen 6, z toho 2 jsou v Rusku, 2 ve Francii, 1 v Británii a 1 ve Spojených státech. My zvítězíme. Díky našim tigrům.